Střelka opět zaujímá směr sever-jih. Po zapnutí elektrického proudu se vychýlí směrem k magnetickému pólu cívky. Když otočím cívku, přitáhnu opačný pól magnetky. I magnetické pole cívky či vodiče, kterým prochází elektrický proud, má dva magnetické póly a netečné pásmo. Tedy rovnoběžně s cívkou nad k pólům. Nyní se podíváme na to, jestli magnetické pole je i uvnitř cívky, nebo opravdu jenom kolem, jak jsme si prokázali magnetkou. Na to si vezmeme kancelářské sponky, takže sponka, nic se neděje. Ve chvíli, kdy zapnu, sponky jsou přitahovány dovnitř. Důkaz toho, funguje tam magnetická indukce, důkaz toho, že i uvnitř cívky je magnetické pole.